Dobrý den, vám tady skolaboval mladý pán, tak 35. V jaké poloze je? Je teďka na boku, dali jsme ho na bok. Teď mi řekněte, zvedá se mu hrudník, dýchá? Dýchá, paní. Dýchá, myslím, že dýchá. Dýchá, pravidelně se mu zvedá hrudník, ano? Ten člověk, když na něj promluvíte, reaguje? Ne, nereaguje. Dýchá pravidelně, vidíte tam, on je otočený na boku, takže... Já ho položte na záda. Na záda jestli to jde. Teď se nadechl. No a teď dýchá jak? Pravidelně jako vy? Nebo se nadechne? Nadechne se pauza a nic. Tak, teď mi řekněte, jak to vypadá to dýchání. Řekněte mě, kdy se nadechne? Halo, dejchá teď ten pán, dejchá. Řekněte mě, kdy se nadechne. Řekněte teď, když se nadechne. Teď se nadechl. Dál. Teď ne. Teď ne. Teď se nadechl. Teď se nadechl. Když jste ho viděli padnout? Já jsem ho viděla padnout, no. On se opřel tady do zeď a pak padl na zem. Jo, tak ho položte ho na záda. Na záda ho položte. Na záda ho položte. Položte ho na záda. Nic mu nedávejte pod hlavou. Nic pod hlavu, jenom položit na záda. Tak a začněte mu masírovat hrudník. Tak, já vám řeknu jak. Lekněte si k němu někdo. No pán Svachce. Dobrý den, já jsem od hasičů. No. A celkem resuscitaci nevidím jako nutnou, protože pan teprve dejchá, takže... To neznamená, ale pravidelně jako vy? No, to je co? Tak mi řekněte, kdy se nadechne. Teď? No a dál? Vrátíme jednou na ty záda, to dejchá víc, jo? No tak ho položte na ty záda a říkejte... Dobrý, tak to vypadá, že ne, tak já vám vrátím tady. No, tak teďka úplně... No, tak ať ten člověk, co teda tvrdí, že je hasič, ať začne teda masírovat. Začněte masírovat. No.